tradiční období karnevalů, fašanků a maškarních rejů právě začíná. To v minulosti trvalo od Tří králů až do Popeleční středy, kterou začínaly Velikonoce. Parádní přehlídku masek předvedly také děti ve Starém Podvorově druhou únorovou neděli. Karneval je zde už dlouhá léta neodmyslitelnou součástí kulturního kalendáře a kromě hromady zábavy nabízí také rozloučení s místními žáky 5. třídy. Je tady strašně dlouho, už to děláme snad po 20. a pro děti se to stalo velmi oblíbené, takže nás to i baví a je to zkrátka fajn. Jsou tady hlavně soutěže, tančení, některý rok jsme si zavolali nějakého animátora, ale to se nám tak nelíbilo, jak když s těmi dětmi pracujeme sami. Mají tady samozřejmě tombolu a to je to největší lákadlo pro děti. A kolik je tady letos cen a jaké jsou ceny? No, letos je tady cen 186, to jsme ještě nikdy neměli, je tady nejvíc. A máme i sponzory, obecní úřad, Dolní Bojanovice obec, Sdružení rodičů nám pomáhá do hlavní tomboly. A jinak vlastně ty ceny nakupujeme my. Karneval vzniká pod šikovnýma rukama učitelského sboru zdejší základní školy. Už každý ví, co má dělat a tak už je to zažité zkrátka. Bylo znát, že pořadatelky mají vše pevně pod kontrolou a že děti dobře znají a ví, co je baví. Po celou dobu byl parket plný veselých dětí, které si užívaly jak hry, tak společné tance. Dneska jsem přišel za popeláře. Já jsem viděla i tvoji popelnici, to jsi vyráběl sám? Ano, děda a mamka mě s tím pomáhali. A jak se ti tady na karnevalu líbí? Hodně se mě tady líbí. Baví mě to a hodně mě baví ta mašinka. Mě to taky baví a hlavně ty soutěže jsou nejlepší. Jak se ti dneska na karnevalu líbí? Moc. Co tě tady nejvíc baví? Všechno. Součástí karnevalu je také program, který si připravují žáci 5. třídy. Zároveň se tady vlastně loučíme s 5. třídou, kteří odchází do školy do Bojanovic a do Čejkovic. A je zvykem, že oni si vždycky připraví ten program? Ano, to je naše tradice, že s paní učitelkou si připraví program a potom to tady předvedou, dostanou trička a tím vlastně všichni ví, že opouští naši školu. Na základní škole. Jo, bylo to tady krásné. Co budeš nejvíc vzpomínat? Na vzpomínky s kamarádami a na to na paní učitelky. A na jakou školu pokračuješ? Do Dolních Bojanovic. Těšíš se tam? Jo. Tak ať se přání těm našim páťákům alespoň z části splní. To jim všichni přejeme. A velký pokles.